můj pradědeček měl 15 dětí, čili moje babička pocházela teda z 15 dětí. A ty děti už zase měly děti, takže ta rodina byla strašně rozvětvená. Takže těch příbuzných bylo hrozně moc. Taky jsem to jednou počítala, že jich zahynulo za války asi tak kolem 45 vlastně. A jenom část s se jich mamičiny. vrátila, jenom z té mamičiny strany, jako od toho pradědečka. A malá část se jich tedy vrátila. Po válce v roce 47 právě ten můj strýc, ten, co mi dělal poručníka, to mám ty dopisy schovaný, no ale to nebudu ukazovat, psal na tehdejší jako Národní výbor, proč na těch, tam byla pamětní deska oběti z první světové války a potom tam připsali oběti z druhé světové války, ale to tam napsali jenom komunisty a potom takový, ten jeden pán byl zastřelený nějak při náletu, jak dělali hloubkaři na vlaky, takový nálety. A vůbec tam prostě o těchto těch židovských rodinách, kterých tam bylo hodně poměrně v tom, na to, že to je malé město, to má asi 3000 obyvatel, tam bylo asi 50 židovských rodin. A tenkrát jsem v roce 47, můj strýc jako se ptal, proč tam nejsou ty oběti taky napsané. A oni mu odepsali, že se nevědělo, jestli se někdo z nich vrátí a že konkrétně o mojí mamince se říkalo, že žije někde ve Švýcarsku, jo, což byl úplně nesmysl, protože by nežila 2 roky ve Švýcarsku, když bych já jsem byla tady. Potom, když v roce 67 se trochu tady začaly ty poměry měnit, tak jsem zase já napsala, že jsem, což byla teda pravda, někde na Českomoravské Vysočině byl památník, kde byly i ty židovské oběti napsané. A tak jsem znovu napsala do toho městce, a citovala jsem tam to, co napsali tomu strýci a že si myslím, že teda 20 let po válce už nemůžou předpokládat, že by někdo někde žil. A oni mě tenkrát odepsali, že jich je tolik, že by se jim to tam nevešlo. No a tak já teď, když po tom roce 89, teď právě ta Eva, s kterou jsme tenkrát zůstali v tom městci sami, jaký bylo těch 18 let, tak ta žije v tom městci, už je taky sama vdova. Maminka její se nevrátila, tak jsme si to vzali prostě za takový cíl. Já jsem jela do Terezína, protože jsem si nepamatovala všechny ty jména, ani ty roky narození, tak jsem jela do Terezína, tam jsem si to vypsala a ona to zase tam domlouvala s tím obecním úřadem. A v roce 92, když bylo 50. výročí toho jejich odchodu, tak tam se nám podařilo a Národní výbor byl velice, nebo obecní úřad, jak se to teď jmenuje, byl nápomocen a vyřešili to velice hezky a je tam teda pamětní deska se všema těma jménama a rok narození je u toho. Takže aby takhle zůstala aspoň nějaká vzpomínka po těch lidech.